Tady jsem šťastný, tady to mám rád, tady jsem doma. Ahoj patriota, zdraví tě Tomáš Buchvaldek a dneska stojíme zde na Tieto Tower s krásným výhledem na Ostravu, odkud máme i našeho dalšího řečníka za oblast business. Je jim pan Petr Lukasík. Pan Petr Lukasík je absolventem Vysoké školy báňské. V roce 2001 si založil svou vlastní IT firmu. V roce 2004 nastoupil zde do Tieta, proto aby v roce 2011 se stal generálním ředitelem této společnosti Tieto Czech a zaměstnával tak víc než 2000 zaměstnanců. Petr věří v mladé inovativní lidi, kteří dokáží vymýšlet nové věci a nejenom chodit ve starých zaběhlých kolejích. Věří také v to, že do našeho kraje se budou lidé stěhovat a v neposlední řadě tvrdí, že Jeseníky a Beskydy se stanou turistickou atrakcí pro Českou republiku, ba možná i pro celý svět. Přijď se na jeho příběh podívat a našepej tak inspiraci nejenom pro sebe. Onehda se mě mé děti zeptali, co vlastně v práci dělám. A říkal jsem, že si povídám s lidmi. A když pak jdu více do detailů, tak si povídám s našimi zaměstnanci, povídám si s našimi zákazníky, povídám si s našimi obchodními partnery. Bavíme se o tom, co dneska děláme, co budeme dělat zítra a co budeme dělat za několik let. Bavíme se o inovacích, bavíme se o kvalitě, což jsou vlastně dva faktory, které ovlivňují, jestli naši dnešní zákazníci budou i našimi zákazníky za několik let. To všecko lidé v tomto kraji mají. Mají navíc kompetence a vysokou loajálnost k tomuto kraji. A když se to snoubí s jakousi krásou tohle regionu, tak si myslím, že tento region má opravdu budoucnost, a to nejen na poli pracovních příležitostí, ale i v oblasti toho volného času. A co vám teda můžu slíbit, přijďte a budeme si povídat.